Dobré ráno, den 121, 8. září. Vyrážím. Dnešní plán jsem říkal včera zhruba 30 km, ale veliký převýšení. Takže jdu na to a těším se zítra na sprchu do kempu. A to bude až zítra. Zase povídání, že area je closed, kromě PCT, takže na PCTčku se může jít, ale nesmí se u toho Bull Run Lake stanovat a nic, protože to je zase zdroj pitné vody pro Portland. Tak, v podstatě celodenní stoupáníčko. Ještě mě čeká nějaká ta stovka nahoru. A asi 10 kiláků je půl pátý. Takže by to mohlo vyjít pěkně v klidu. Tak, vzadu je Mount Adams. 3743 metrů vysoký. Na jeho západní straně půdu, ale už je to Washington. Jinak je to druhá nejvyšší hora Washingtonu. A tohle to je Lost Lake. Ztracené jezero. Jeden z mála výhledů dneska. Jinak se jde takhle v lese. Taky 6 hodin, abych to viděl, takže ještě hodinu půjdu a začnu si hledat nocleh. Ty borůvky mají výhodu, že se člověk pro ně nemusí ohýbat. To má. Tak 8:45, já jsem zakempil a nedošel jsem kam jsem chtěl, ještě mi zbývá 2,5 km, ale už se mi fakt nechtělo a našel jsem tady flag. No, tamhle je pěkný západ slunce, nebo už teda byl. Ještě si uvařím, půjdu spát. Je to tady takový medvědinec, jsem tady sám okolo borůvky, tak doufám, že nebudu mít návštěvu v noci. Já si myslím, že ne, že jsou nadspaný borůvkama. Takže tak a zítra mě čeká
Zítra mě čeká, na to se těším, tunel Fals. Je to ten tunel, jak přes něj jde vodopád. Takže na to se fakt těším. A zítra odpoledne bych měl dojít do Cascade Lox, což je městečko hraniční, z kterého vede most Bohu do Washingtonu, ale já si tam ubytuju v kempu a musím počkat do pondělí, až otevře pošta, aby si vyzvedl boty. Nevadí, aspoň si udělám resupply, trošku si odfrknu, takže takový je plán. Tak dobrou noc.